už mě spadla ryba. Co jsem tam... Ale jakou jsem měl, tak jednou za život. Máme dále rozhovor? Máme rozhovor nebo... Asi díl, ale... Dáme. Hele, tamhle mi zajela. Do těch tyček. Ano. No, tam se prochýzla. Ano. No, tady mi to vyjelo na zpátek a tady mi spát. Kurva, zrovna jsem byl online, když jsem tě viděl, jak táháš první rybu do píče. No, dobrá, hodinu potom. No, tady bylo ryb, tak 70, všechno bylo odjelo, jak začali krmit. Kurva, ty vole, a čím to je do píče? Já nevím, ale tady mám já tak 25 kg. Jsi neviděl, ty vole. Fakt se na kůry ještě, vole, tady jsem ji neviděl. Takže tady vlastně mám, vole, na jenci 18. Jako, tak kilo kaprané. Jsi zvolil, kurva, to vidíš, neříkejte, jo, to je... Na zaváčku všechny ryby na to. Luxusní. Luxusní. Tady dáš mi pevos? Dipy. Děláme samé. Pochopil jsem, viděl jsem. Kurva, ale tak... Švihnu to tam, vole. Ale fakt ryba je 25 kg. Tam mě to mrzí, jo. My jsme viděli, že tady odsaď na tu brnu nešáhnem. Když jsme tady seděli předloni bez ryby, loni tady seděl anakonda bez ryby. Já to... Víš jak tady prostě, vole, tady si na hrozný ploše vody, víš jak. A ty ryby tady byly, tak jsme si říkali, že je šance, vole, z toho začátku. No, tak jsme nekrmili, hodili jsme tam 15 kuliček na prut. A vlastně přišla ta ryba po půl hodině a hned za hodinu tenhle obrovský. A ty tam začaly prát rakety, vole, a bylo. To je taková mrda do té vody, že... Ale líny, vole, jako... Líny jdou, jo. Jako byli za. My jsme, vole, věděli, že ty ryby tady nějak extra nepůjdou. Samozřejmě je takhle velká ryba sere, víš jak. Jako 100% to byla ryba závodu. My jsme viděli, že takhle velkou nikdo nechytne. To když jsi viděl to, ne, už jsi viděl na tom v betu, jak byl tmavý, že jako ta stará ryba, víš. Pak nádherná. Máme 18, tamhle dvě 18, prostě tahle ryba byla, vole, hrozně větší. Hlavně měla na dílku nějaký metr, jo, to je. To je škoda, kurva, no. Já jsem ho držel, tady se otočil. No takhle jsem ho držel úplně na krev. No takhle jel. Já jsem měl strach o ten velký stěl. No jasný, a on se tamhle otočil. A jak máš takový ty dvě tyčky v té vodě malý. No. Tak tím projel. Ono. No tak jsem to ještě přidržel, teď to mrdlo. A já jsem myslel, že to upálil. No a on vyjel tamhle. No tak jsem to dotočil, tady se zved. Takhle pod hladinu. No tady a takhle to z ní vyskočilo. To je škoda. Že my nechytáme až tak veliký háky, víš jak. Ten hák. Měl to asi někde v hubě vevnitř, víš co, a typu, že se to provízlo a už to vyselo někde v blance, no a už to pedlo. To ale nám z toho žádný ryby nepadají, extra. Jo. To je první ryba, kterou jsme tady fišli, za troje závody. Zrovna o to koupili. Zrovna o velkou. Velká škoda. Na ty játra, ale vy jste to... si to zasloužili, první ryba závodu a největší. Kurva ještě by byla pak největší. Na té zavážce nám utekla největší ryba. V 6 ráno nás se chytlo 40 deka, jsme měli všechno, první místo, první rybu a ještě největší. A ono nás z pětky nás se chytlo do 60 deka. Na tý zavážce, no. To jsme byli na tý šestce, ne? To jsem se zhledal jak svině, když jsem vylosoval tu šestku, tak jsem myslel, že umřu, ale tam je jeden kefík. Jinak jsme na čísle 8, ano, aby jsme věděli. No, na famozně, doufám, že už jsem v životě nepůjdu, jo, na rozvěšku. Jsem tady podruhý a podruhý za tragéda, jo. No, aspoň, že mám první rybu závodu, jako. No. U týmu Imperial Bites, jo? Je to obrovská škoda, mohli mít velkou rybu závodu, viď? Škoda, obrovská škoda, měli první a mohli mít i největší. Velká škoda, ale snad to přijde, kurva. Tady ryba už se nevěde, nepřijede. Neříkej, to ne, věř tomu, musíš věřit. Tak my na hozního máme, ale vesměs tady odsaď, víme to i ze sedmičky. Byli jsme hodně na sedmice, až když to zbalila šestka, ty odjeli den předtím, tak otevřeli tu vodu a my se za posledního schytli vlastně 18, 20 a 17, 60. Jo, dvě ryby. No, ale to, že oni odjeli, otevřeli to tam, že tam nebyly štůry. Oni to přešně jdou zleva, přešně jdou zprava a ty ryby to vidíš jako jak večer a všechno. My ty ryby, tam se ukazují. Mrzkaj se, jo, tady. Jo, na druhé straně, no. A tady u vás vůbec nic. Neuvidíš rybu. A oni mají taky mrtvou a teď tahali, jsme tam byli, dělali jsme rozhovor a měli zrovna záběr, ale vypadli. A vlastně sedmičko má dvě ryby. Má. No ale obě tady z toho rohu, jak byl začátek. No.
od té doby nemají záběr, ty ryby tady byly a tím krmením je totálně vyplašili, vybyli ven. Ty ryby na to nejsou zvyklí, na takovou salvu raket na hlavu. Víš jak ta ryba, to, je, to není 4-kilová ryba, víš jak? Jdeš na Asuán, vole, tam ty ryby jsou na to zvyklí, tady jasný, ne. No, jasný. Tady když nahodíš forpas, tak tam bude ležet a na dnešní chytáme ve 3-metrovém sloupci a chytneme třeba za den 40 těch ryb. Mm-hmm. Ale jsou na to ty ryby zvyklí, tady to ani neumíš hrát, si myslím. Tady na tu kuličku pod hladinou bude koukat jak pitomec. Tady jsou strašně chytrý, vyspělý ryby. No. Přitom, tady domorodci jsou tady noví, ale jsou všichni prostě... Nejsou na to zvyklí? Nejsou, ano. Oni nejsou zvyklí. Takže problém toho záběru opět docílit. Víš jak, jako, já budu nějaký tady ty 15-17 kilový ryby a potom na to šli vyndat z toho, odhozu. To není zavážka, že jo? Kdyby to byla zavážka, tak po ní dojedeš a už si s ní hraješ. Už si s ní hraješ, no. A ne, tady ty prostě táhneš na krev, vole, tomu břehu. On samozřejmě nechce a mlátí ti hlavu o to dno, že? Tady ta velká ryba, to cítíš, jak že? Tady ta velká ryba jede pod ně, já jsem tady les, to si neviděl, to je peklo, vole, větví. Na tom mě. 20 kg rybu, vole, tam tu nezvedneš, jak chceš, že jo? Ta se zvedne, až když se sama, že jo? No, samozřejmě. Ale že ty si ji zvedneš na nějakou cicítku šňůru, on se tě vůbec neptá, že jo? Ještě k tomu zabral ten kapr z 30 metrů, no a dojel rovnou sem. Že samozřejmě chtěl, aby se loknul, jenže to nemůžeš mu hrvat nahoru. Tak já jenom přejem hodně štěstí, ještě, no, ještě nekončíme, ještě máme do zítra, do 10 do rána snad se chytá, ne? Jestli si dobře pamatuju, nebo ještě jestli nějaká změna, nevím, to zjistím, když to jdám vidět. A ty půjdeš, že chytnu ještě tak 20 línej. Ne. No. že bych udělal rekord rybníka. Jako to, ale to hlavně je třeba hrozně super, že jsem třeba ještě můžu jít v 80 letech na tyto závody. Ano. Že to prostě zvládnem. No, protože i když budu... Dokud budu žít, tak jsem budu jezdit a chytat. Ale ne, protože to dáš takhle vždycky jednou za 6 hodin, vždycky, jako tam dojdeš, jako jo. Víš jak, na jiných závodech prostě máš hukl. Bude problém u Venci, že jo, aby třeba... Swinger, jo. Našel, když zapomenu kajle, vyšel, byl mě slyšet, chápeš, přijdu a který to byl prudu, Láďo. Příposlech přímo do ucha, až byl starý. Láďo, který to byl, já nevidím, nemám brejle, víš, jak to bude problém, jo, aby nám někomu nezajel, ale myslím si, že to dáme do 80 tady. Jako bude jedné rybě víme pěkné, no, jako, ta dopoje do tření a... Jo, to jsem já, už jsem pomyslel, jestli lehnu do bivaku, slíknu se do náha, vole, do lehátka, vole, a jestli by to neprošlo, asi ne, no. No nic, chlapi, já vám přeji hodně štěstí, ať se daří a... Tak jo, hele. Ještě zkuste něco se, pochytat. Díky, no za to. Čas zkusíme. No to je ještě mladá. Telefon na mě máte, takže... To máme, co, no. Co nejrychlejš mi zavolej. Jo, to do klubu. To se ještě neviděl včera. Taky mi neskutečný spatavý sandát. Tak? On tady zastahoval oranžovou plovku z koulí. A tady u toho stromu, vole, potom vylít, vole, metrovej. Ale úplně neskutečný. Tady na třikrát, vole, a tady se otočil. To je možná škoda, že jsi to nevytáhl, víš, má vojenská fotka aspoň. Má fotku, jo. No, jasný. Takže oni jsme do galerie, oni jsme do historie. Oni jsme chytli toho bílýho. No. Ale fakt jako metrovej, jo. Nádherný, tady odsled potom jel, tak se matlala, když ta oranžová plovka, jako ní vylít, no. K večeru to bylo. Škoda, se smíval, no. Asi v 9. Tak jo, ať se daří, pánové. Děkujem. Tak čusík, no.